Takže čau Kuzlátka a vítejte u dalšího dílu pořadu, jehož jméno není dovoleno vyslovit. Dneska se podíváme jednak na samizdat do roku 1968 a jednak velice stručně i na exilovou literaturu. Aspoň doufám, se ta videa snažím tlačit k 10 minutám, tak když to bude moc dlouhé, tak to rozdělím na dva díly. Takže nejdřív teda, co je to samizdat, pokud byste náhodou nevěděli. To slovo pochází z ruštiny, jako samizdat, volně přeloženo, vydej si sám. A samozřejmě tenhle způsob vydávání literatury, totiž neoficiální, nebo prostřednictvím vlastních přepisů, nebo strojopisů později, tak tohle pochází ze Sovětského svazu, že? Kdy jim totalita začala o něco dřív než nám, takže už s tím měli zkušenosti s vydáváním zakázaných knih. Tak. A o samizdatu mám celé video na potítku, takže si to můžete pustit, tam mluvím o tom, jak to fungovalo podrobněji. A z té první fázy totality, teda řekněme do ruské invaze, do sovětské invaze, tak, jak už jsem zmiňoval, samizdat měl spíš jako konzervační funkci. Jo, že si lidi přepisovali knížky starších autorů třeba, které byly zakázané, ale jako vlastní tvorba se ještě moc nešířila samizdatem. A určitou výjimku tvoří různá surrealistická uskupení. Dobře, surrealismus byl vlastně jediná forma avantgardy, který přežil válku. Jo, avantgarda měla spousty různých projevů. Že jo? V Česku poetismus a jinak všude ve světě surrealismus, dadaismus. Někdo řadí k avantgardě i futurismus a expresionismus. Jo, to není úplně jisté. Ale avantgarda je jediná z těchto všech, teda surrealismus je jediný z těchto všech směrů avantgardy přežil i válku. No a zároveň pro český surrealismus bylo celkem vražedné to, že na začátku 50. let přišel o své dva přední teoretiky. Karel Teige zemřel uštvan tajnou policií a Záveše Kalandru dokonce popravili v procesu s Miladou Horákovou. A tedy tu roli nějakého vůdce české avantgardy převzal po Teigovi Vratislav Effenberger. No to byl jednak teoretik umění, ale zároveň to byl i básník a dramatik. Jo, on sám v samizdatu vydal spousty textů dramatických nebo básnických. No, a tady ta surrealistická skupina nejdřív v samizdatu fungovala jednak prostřednictvím toho, že vydávali takové nějaké sborníky nebo občasníky, ale taky pořádali i jakoby domovní přednášky. Jo, že prostě se sešlo doma pár lidí a přednášeli si o umění. Tohle ostatně trvalo vlastně celou totalitu v Československu, tenhle ten princip. A co bylo důležité, tak oni vlastně, jim se podařilo tak jako indoktrinovat člověka jménem Květoslav Chvatík. A Květoslav Chvatík, to byl literární vědec a on se vyučil marxistou, jo, vystudoval na Karlově univerzitě vyloženě marxistickou filozofii, ale zároveň díky kontaktům s českým surrealismem vlastně objevil i kouzlo avantgardy a jelikož to byl oficiální kritik, tak se mu povedlo jako ten surrealismus navrátit zpátky do české kultury. Jo, jsem to strašně zjednodušil. Ale především samozřejmě v 60. letech, kdy se uvolňovala situace, tak Chvatík spolu s Effenbergerem vydali například spisy Karla Teigeho a později vydal nebo redigoval Chvatík tu legendární knihu nebo trojici knih Avantgarda známá a neznámá. No, to je několik tisíc stránek sebraných veškerých textů o avantgardě, které vznikly ve 20. a na začátku 30. let. A přestože to vyšlo už za normalizace, tato kniha, tak se tam podařilo dostat i texty autorů jako nežádoucích pro režim. Jediný, koho tam nedostali, byly texty od katolických spisovatelů, ale jinak třeba tam byly i texty od, řekněme, od Masarykovců, no, od těch pragmatiků. Tak, mimochodem zajímavost, Květoslav Chvatík je otec pána jménem Viktor Kožený, což nevím, jestli vy mladší znáte to jméno, ale to byl jeden z těch pánů, který se tady v 90. letech podílel na rozkradení České republiky. Takže se moc nepotatil. On to byl nevlastní syn teda. Tak. No, takže tohle jenom stručně k surrealismu. Existovaly i další surrealistické skupiny, nejenom ta kolem Effenbergera. Třeba skupina Ra nebo jiné, to nemusíte znát. A Karel Hynek je jeden z autorů, které byste si mohli zapamatovat, protože se jmenuje skoro stejně jako Mácha. Tak a co se týče jinak toho undergroundu,
Nebo jo, já budu občas zaměňovat slovo underground a samizdat, i když ono později se to od sebe oddělilo, ale v počátcích, jo, dejme tomu, že underground používám vyloženě pro neoficiální kulturu. Tak první takovou undergroundovou edicí samizdatovou byla takzvaná edice Půlnoc. Jo, a tu založili nebo řídili asi trojice jmen, byste si měli pamatovat. Určitě dvě jména, Bohumil Hrabal jistě, Egon Bondy a možná byste měli znát i Ivo Vocedělka. Jo, a Egon Bondy, jo, to je další výrazná osobnost českého samizdatu, jeho syn je v tuhle chvíli vedoucí katedry bohemistiky v Brně, když už jsme u zajímavostí a synů slavných lidí. A jo, Egon Bondy tedy, on vydal v roce 50 a 51 v samizdatu dvě sbírky. Jo, a sice Trapná poezie a totální realismus. A tyhle dvě sbírky, Totální realismus, Trapná poezie, vlastně i nějak dali název stylu, který potom převzali i další autoři z českého undergroundu. Jo, a to jednak spočívalo v tom, že oni psali poezii, která byla úplně zbavená metafor a vlastně no, byla trapná, jak napobídá název. Jo, používali tam třeba takový umělý humor, vlastně, který nebyl k smíchu. Jo, a nebo třeba legendární jsou ty dotazníky Bondyho. Jo, to znáte v různých variacích i z vtipů současných. Že prostě dotazník ve smyslu za A, kdo je váš oblíbený politik? Za B, proč právě Stalin? Jo, a tak dál. A samozřejmě tato skupina kolem edice Půlnoc, tak ta působila do jisté míry jako taková obdoba amerických Beatníků. Jo, že oni se pokoušeli zachytit situaci těch lidí, kteří jsou na okraji společnosti a jsou proti tomu nějakému establishmentu. Jo, jako je to určitá forma kontrakultury. A což samozřejmě jednak to prováděli třeba tím, že vlastně parodovali tu oficiální realistickou poetiku, nebo sociálně realistickou poetiku, která jakoby stavěla do popředí toho pracujícího člověka jako nový typ hrdiny. Mm. Ale samozřejmě v tom všem je ukrytý vlastně nějaký zmatek nebo strach nebo chaos té situace, ve které tihle autoři tvořili. Zajímavé je, když už jsme u trapné poezie nebo u absolutního realismu, možná si vzpomenete na jméno Jiří Kolář. No, to byl jeden ze zakladatelů skupiny 42 a on to byl především výtvarník, ale byl to i básník. A ten taky se vlastně nechal strhnout touhle vlnou té absolutní trapné poezie. Tak ten kvůli tomu dokonce skončil ve vězení. Jo, on psal především takové deníky stylizované. Jo, ale tohle nevím, jak moc mám zacházet do podrobností. Ale tuším, že v roce 1952 dělala policie prohlídku bytu u Václava Černého, což byl profesor z Karlovy univerzity, samozřejmě potom už bývalý profesor a teoretik existencialismu. A našli tam rukopis nazvaný Rodgenorův. A Rodgenorův byl text opět od Jiřího Koláře. Oni to zjistili, že to je od Koláře a on za to skončil ve vězení na 9 měsíců. Jo, jenom za to, že prostě rukopis napsal nějaký, který ani nebyl určený k publikaci. A samozřejmě to je proto, že Rodgenorův je kniha takový vlastně parodie hrdinského eposu o vlastně debilním diktátorovi. Že to samozřejmě v té době bylo kriminalizované. Často se uvádí, že šel Kolář do vězení kvůli sbírce Prometeova játra. Rodgenorův je vlastně součást téhleté sbírky, nebo koláže, nebo jak to mám nazvat. Protože Prometeova játra se nedají nějak jednoduše pojmenovat. To je složené z různých deníkových záznamů, z básní, z prózy. Ale pamatujte si, že Prometeova játra primárně neposlala Koláře do vězení, to se jenom říká. A píše se to na Wikipediích a podobně důvěryhodných zdrojích. Tak, a poslední věc, kterou si říct k samizdatu je, že v těch 50. letech, nebo počátkem 60. let, se vlastně samizdat, nebo původní samizdatová tvorba omezovala skoro výhradně na poezii. Neplatí to úplně, že jo, Hrabal publikoval prózy v samizdatu, Effenberger publikoval dramata v samizdatu, ale z 90% to byla poezie. Což samozřejmě bylo dáno jednak tím, že zkrátka vyrobit knížku doma není sranda a sbírky básní jsou většinou o dost jednodušší na vydání, že? Protože to máte nějakých 30 stránek třeba, zatímco prozy bývají delší, takže by byl problém to vyrábět. Ale zároveň opět, co říkám neustále, vlastně ve víru těch událostí 50. let je zkrátka báseň lepší výrazový prostředek
na popsání toho, v čem právě žijete. Že próza tam většinou to vyžaduje nějaký kritický odstup. Jo, takže první fáze samizdatu byla převážně poetická. Nebo básnická, abych byl přesnější. Tak, no a ještě teda něco velice stručně řeknu k emigraci, protože tady platí to podobné, co o samizdatu. Jo, že vrchol emigrantské literatury přišel až v době, kdy v Česku byla normalizace. Jo, v 70. a v 80. letech. No a to bylo dáno především tím, že vlastně to byla první skutečně velká vlna emigrantů v té době z Československa. Jo. Řekněme v roce 48 a 49. A oni samozřejmě se dostali do situace, ve které jste, pokud emigrujete. Totiž, že se dostali do cizích zemí, kde neměli žádné zázemí, jo, nemohli sehnat práci. Problém samozřejmě byl v Americe především. V 50. letech tam probíhal ten takzvaný McCarthyismus. Jo, McCarthyismus to je termín odvozený od jména jednoho republikánského senátora, Josepha McCarthyho, který vlastně vyvolával víceméně uměle v americké společnosti paniku a tvrdil, že ta země je prolezlá, jo, sovětskými špiony a že se chystá nějaká komunistická revoluce v Americe. A tak samozřejmě emigranti ze socialistických zemí automaticky byli podezřelí z toho, že jsou to špioni, jo, sovětští. Takže i tohle zkomplikovalo českým emigrantům situaci. No, samozřejmě ta druhá vlna emigrantů po roce 68, ta už to měla jednodušší. Už tam byly ustálené komunity v Americe, že v Iově se dodnes 50 000 lidí hlásí k českému původu. V Detroitu je obrovská česká komunita. Ale tenkrát tak prostě ještě nebylo v 50. letech. No. A samozřejmě někteří autoři emigrantští naši se celkem úspěšně integrovali a pokračovali ve psaní. No. Egon Hostovský je ideální případ člověka, který vlastně nestratil nic ze své původní poetiky ani, řekněme, spisovatelské agility. No, ale jinak zkrátka třeba, jak už jsem zmiňoval několikrát, Jan Čep, což byl za první republiky jedna z největších hvězd českých spisovatelských, dodnes je neprávem spíš zapomínaný, protože zkrátka se tady 40 let předstíralo, že ten člověk neexistuje, takže a hádám, že třeba i řada našich učitelů se o něm neučila, když byli na univerzitě. Jo, ale Čep byl ve své době prostě na stejné úrovni jako Karel Čapek, jo, nebo Vítězslav Nezval. Ale Čep teda po odchodu do emigrace už vlastně nic nenapsal pořádného. On se pokoušel psát francouzsky, ale nedopadlo to. Ale když mluvíme o Čepovi, tak on zároveň pracoval v rádiu Svobodná Evropa. Jo, a to bylo místo, kde se vlastně uchytla spousta českých emigrantů, částečně i spisovatelů. Jo, a Jan Čep ve Svobodné Evropě hovořil, že k lidem v Československu. No a když mluvíme o Svobodné Evropě, tak její českou sekci vedl Ferdinand Peroutka, poslední autor, kterého chci dneska zmínit. A Peroutka to je dneska takové ožehavé téma, že? To byl prvorepublikový novinář především, kterého samozřejmě náš prezident zcela neoprávněně nařknul z toho, že publikoval článek, který chválil Hitlera. Což prostě není pravda, všichni to vědí, i když to Hrad stále ještě nepřiznal. A tak se dneska zase Peroutkovi dostává jakoby nové nějaké pozornosti, i když opět už se na ně třeba trošku pozapomnělo. A teďka všichni, především takový ti neoliberálové, že jako je Erik Tabery, tak ti teďka z Peroutky dělají jako největší hvězdu dějin české žurnalistiky. A samozřejmě Peroutka byl asi dobrý novinář, to nedokážu úplně posoudit, ale on nebyl moc dobrý literární kritik, i když se o to pokoušel. Oni si neměli spíš srandu, spisovatelé za první republiky, takže zase tady zase bych byl opatrný s nějakou přehnanou glorifikací Ferdinanda Peroutky, protože zkrátka dobrý novinář, špatný literární kritik, nenapsal, že Hitler je gentleman, tím to můžeme uzavřít. Jo, ale po odchodu do emigrace teda, jak jsem říkal, řídil Svobodnou Evropu, ale zároveň i sám psal, a nejenom publicistické texty, ale vydal i celkem zajímavý román, který chci zmínit, jako takový zástupce té české emigrantské prózy. Ten Peroutkův román se jmenuje Pozdější život Panny. A to je taková tragikomická historie o alternativní historie, ve které panou je myšlena Jana Orleánská, Jana z Arku, Johanka z Arku. A v téhle Peroutkově knižce se Johanka z Arku vyhne upálení a dál žije život. A to je taková pěkná paralela k tomu osudu českých emigrantů, kteří se jednak teda vyhnuli nějaké formě mučednictví, ať už teda věznění nebo i smrti, což jsou samozřejmě věci, které potkaly řadu českých spisovatelů, kteří zůstali v Československu. Jo, ti exiloví spisovatelé samozřejmě
cítili vinu za to, že utekli, aspoň někteří z nich. Jo, stejně jako zkrátka ta Peroutkova Jana z Arku cítí vinu, že nedokázala naplnit ten svůj životní osud, a musí, ale přesto musí nějak pokračovat dál ve svém životě. A takže tuhle knížku Peroutkovou jsem chtěl zmínit, protože myslím, že celkem hezky vystihovala pocit řady emigrantů českých, nebo aspoň spisovatelů nebo novinářů. Tak, a zítra, nebo kdykoliv vyjde další díl, se ještě podíváme na českou poezii před rokem 1968 a potom už se vrhneme do šedivých vod normalizace.